Transformace lidstva by se neobešla bez pomoci vyspělejších vesmírných civilizací, které úzce spolupracují se mnou, pánem Ježíšem Kristem. Aby bylo možné koordinovat světelnou práci na této planetě nula, bylo třeba poslat do hrubohmotných lidských těl velké množství takzvaných starých duší z vyšších dimenzí multivesmíru. Některé z nich se po probuzení staly kontaktéry, tedy navázely telepatické spojení s členy své multidimenzionální rodiny. Právě díky takové spolupráci jsou zveřejňovány informace o probíhajících změnách, pravdivé historii sfabrikovaného a ovládaného lidstva, utajovaných technologiích které by pomohly ve všech oblastech života, ale nehodí se do krámu vládnoucím elitám o životě v pozitivním stavu, o tom, že všichni tvoříme jednotu, a proto je nesmyslné jakékoliv zabíjení, strach. Povyšování se a zotročování, vzhledem k omezením nedokonalého lidského těla je třeba bedlivě rozlišovat míru kontaminace ze strany negativních bytostí. Nekaždý telepatický kontakt je pravdivý a důvěryhodný. Nezapomeňte, že pracujete na nepřátelském území a temná strana používá všech dostupných prostředků, aby naši světelnou práci překazila. Jak poznáte, že se jedná o pozitivní bytosti a neobytosti ze zóny vymístění, které se rády a dovedně přetvařují, vydávají se za anděly a duchovní mistry, kteří už žili na této planetě. Mám pro vás radu, vypněte mozek, tedy rozum a použijte srdce, cit podvodníka, odhalíte jednoduše, protože nevyzařuje lásku, nemůže vás opít sladkými řečičkami. Když neucítíte hřejivý dotek lásky plné energie, kterou umí vysílat jen bytost z pozitivního stavu, každý z vás postupuje na své individuální duchovní cestě a čím výše na spirále se aktuálně nachází. Tím snadněji ucítí lásku jiných bytostí, tím pravděvější informace přináší ostatním posluchačům a čtenářům. Nenechejte se odradit od kontaktování bytostí s vyšších dimenzí kvůli možnému zamoření negativními entitami, kdo má čisté úmysly a chce upřímně pomáhat ostatním. Je pod mojí ochranou a bude postupně vyveden z ovládacích programů a míra kontaminace se bude zmenšovat, až dosáhne pravdivosti kolem 90%. Proč tak málo, řekne si téměř každý z vás, připomínám že žijete v negativním stavu a celý váš život až do probuzení jste měli zapouzdřenou duši. Více informací najdete například na www.vesmirnyLD.cz a vaši mysl ovládali a programovali entity ze čtvrté dimenze zóny vymístění Spekel které vás doslova krmily falešnými a lživými informacemi o životě, kdybyste dostali pravdivé informace, nepřežili byste ani minutu, už jsem přirovnal tuto situaci k odvykací kůře narkomanů. Z vlastní zkušenosti víte, že někteří lidé nejsou schopni vám, čtenářům nového zjevení, naslouchat, buď vás označují za lháře, nebo blázny, nebo se vám vysmějí. Nejčastěji vás přestanou poslouchat a odejdou, neodsuzujte je, protože se tak sami chrání před poškozením, každý má v sobě v DNA obraný mechanismus, který nepustí žádné informace předčasně vše je synchronizováno a správně načasováno, většina pravých lidských bytostí ještě spí a čas jejich probuzení je různý, některých se nedotkne ani zvýšený příliv fotonové energie z centra vesmíru. Ani obrovské množství informací, zejména na internetu, dosud relativně svobodném a minimálně cenzurovaném, platí do rozdělení lidstva, nesnažte se za každou cenu přesvědčovat někoho. Kdo ještě není schopen přijmout pravdu, navíc pravda ve vašem hrubohmotném světě má mnoho úrovní, lze ji přirovnat k cibuli, odlupujete slupku za slupkou, než se dostanete ke středu. Tato dávka nového zjevení je důkazem i příkladem současně. Každou kapitolou vám odhaluji více, dávám do souvislostí informace z předchozích dávek a kapitol, doplňuji o nové poznatky, abyste nebyli zahlceni a byli schopni přijmout fakta, která vás. Obyvatele této planety mnohdy bolí, nedivte se, že je tak málo čtenářů a praktikujících nového zjevení pána Ježíše Krista, ale i toto nepatrné množství dokáže zázraky. Zvyšuje vibrace lidstva a planety, pomáhá vyrovnávat negativní energie početně převažujících ovládaných i ovládajících bytostí, zasévá semínka, která v pravou chvíli vyklíčí a vyrostou aby mohli vydat své plody, v těle Ježíše Krista jsem položil základy pro tuto misi a po 2000 let neustále udržuji kontakt s vybranými inkarnovanými dušemi. Aby moje slovo nezaniklo a nebylo zcela překrouceno a sprzněno pseudotvůrci, a jejich přísluhovači, nyní je situace lepší, protože kromě toho, že tu působím přímo ve fyzickém těle Jany, Mám miliony spolupracovníků přímo zde na nule a další miliony v blízkém okolí. Bez sítě kontaktérů rozmístěných na celé planetě bych nemohl dokončit tento náročný úkol. Koordinuji veškeré zveřejňování klíčových informací různým skupinám, přizpůsobuji jazyk a obsah sdělení úrovni posluchačů a čtenářů, nikdo nečte nebo neposlouchá to, co není schopen přijmout. I přes různost forem mají všechny informace ode mne společný základ, nevyvracejí duchovní význam Bible svaté, avšak pouze v novém zjevení dostáváte další úroveň pravdy, discibule. Jen tento soubor knih lze označit za pokračování pravého božího slova, už jsem se zmínil o stránkách www.varování.org, kde vystupuji jako boží trojice, i zde najdete mnoho podnětných informací ale jsou určeny především věřícím katolické a dalších křesťanských církví, kteří by ještě nedokázali přijmout nové zjevení. Je to důkaz mojí lásky ke všem lidem bez rozdílu. Důkaz dodržování vlastních duchovních zákonů nikomu nenaložím více, než unese. Mým cílem je spasit, tedy zachránit co nejvíce lidských duší, aby nemuseli trpět pod nadvládou pseudotvůrců kteří se po rozdělení lidstva, přesněji vytržení lásky plných lidí do vyšších dimenzí, ujmou na krátkou dobu vlády přímo zde na planetě. Čímž uvrhnou tuto realitu hlouběji do pekel, jak jsem už sdělil, nezbyde tu už tolik lidí s vyššími vibracemi, aby dokázali vyvážit negativní energie, což bude mít vliv na všechny aspekty života. Jen malé množství inkarnovaných bytostí na nul má přímý, nesprostředkovaný kontakt se mnou, pánem Ježíšem Kristem. Je to dáno nízkými vibracemi na okraji zóny vymístění a tím možnou kontaminací negativními entitami. Teprve po převibrování dostanete možnost komunikovat se mnou bez prostředníků z duchovních světů, andělů a archandělů, mistrů a tak dále dokonce ani mnozí z kontaktérů, kteří dostávají informace přímo ode mne, nemusí znát mé pravé jméno, je to tak v pořádku, plní svůj úkol nejlépe, jak dovedou a podle mého dokonalého plánu, opět musím zdůraznit radu s nikým se nesrovnávejte nikoho nesuďte jen já vím proč se děje to co se děje proč informace odem můžou být na první pohled rozporuplné dříve nebo později to všichni pochopíte citát z nové zjevení pána ježíše Krista boží rodiny 17. kapitola pomoc vesmírných lidí